Zlatá koruna. Cisterciácký klášter Zlatá koruna založil roku 1263 král Přemysl Otakar II. Nárůst moci kláštera ve 14. století a jeho slibný stavební rozvoj byl roku 1420 ukončen husitskými válkami. Od roku 1663 probíhaly v klášterním areálu barokní přestavby. V jejich průběhu byl obnoven velký konvent a především opraven a nově zaklenut mohutný klášterní kostel. Do prostoru kláštera můžeme vstoupit touto krásnou brankou, nebo areál z části obejít z jihovýchodní strany, kudy nyní půjdeme. Vnitřními prostorami projdeme na nádvoří, kde nás upoutá takzvaný malý konvent, nejstarší část kláštera. Z klášterní zahrady se vrátíme na nevelké nádvoří, ohraničené barokními budovami opatství. Na ně navazuje takzvaný velký konvent s kostelem zdobeným velkým rozetovým oknem. Znovu se podíváme na starobylý malý konvent s kaplí andělů strážných, pocházející již z druhé poloviny 13. století. A odtud projdeme pod starobylou lípou a odcházíme již známou brankou ven z kláštera. Ještě jednou se na něj podíváme z protějšího břehu Vltavy.